Dětský filmový festival Otty Hoffmanna je nejenom o filmech a o pohádkách, ale i o projektech. A jeden takový báječný jsme tady měli i letos. Pojďme si přiblížit, jednalo se o česko-německý projekt. O co šlo? Byl to projekt, který byl vlastně zaměřen na vyprávění příběhu a na to, aby se děti vlastně naučili vyprávět příběhy, aby pochopili, co jsou základy vyprávění příběhu. A hlavně celý ten koncept je o tom, že každý dítě má nějaký příběh, každý, nejenom dítě, každý člověk má nějaký příběh, nebo má příběhy a má hlas. A vlastně konceptem nebo jádrem tohohle projektu konkrétního bylo naučit děti používat svůj hlas na to, aby sdělili svůj příběh. Bezkratce na to, aby vlastně se uměli vyjádřit, na to, aby byli srozumitelní, aby uměli komunikovat, svoje emoce, aby rozuměli tomu, co jsou emoce, aby rozuměli tomu, co je konflikt, aby se uměli. Takže není cílem tady toho projektu, aby děti, které to absolvovali, aby se z nich stali scénáristé nebo spisovatelé nebo filmaři nebo cokoliv, ale cílem vlastně je to, aby pochopili, že každý má svůj hlas a může ho použít. A měl by ho použít, protože jedině tak vlastně můžeme fungovat jako společnost, když lidi jako lidi budeme vědět, že se můžeme ozvat a někdo nás bude poslouchat, ale taky musíme umět, musíme znát, jakým způsobem se máme vyjadřovat, aby nám rozuměli, aby nás poslouchali. Takže vlastně jako pod tím vším nánosem v jádru toho projektu je tady to. Improvizme. A když je to teda česko-německý projekt, byly tam opravdu české i německé děti? Měli jsme 10 českých a 16 německých dětí, který pracovali částečně společně a částečně samozřejmě, protože 26 dětí je strašně moc, takže my jsme si je rozdělili do skupin a částečně jsme teda pracovali ve skupinách. Workshop trvá 3 dny a vlastně po těch 3 dnech by ty děti měly pochopit a ukázalo se, že skutečně jako pochopili základní principy vyprávění příběhu a byl tam vidět extrémní rozdíl mezi prvním dnem a posledním dnem, kde už jako na konci vlastně workshopu absolutně věděli, uměli vyprávět, znali strukturu, uměli se prosadit. Já jsem měla třeba jako jednoho kluka, který na začátku byl strašně tichý a v podstatě skoro vůbec jako nechtěl mluvit, nechtěl se zapojovat nic a na konci normálně řekl, že se omlouvá, že tohle to on dělat nebude, protože se v tom necítí pohodlně, což bylo úplně skvělý, že vlastně se ohradil a že říkám, perfektní, tohle je přesně to, co jsem chtěla docílit. A výsledek té práce určitě taky nějaký je? Výsledek té práce je vlastně ten, že ty děti pochopili, jak se vypráví příběhy, naučili se používat ten, nebo myslím, doufám, že dostali nějakou sebedůvěru, aby ty svoje hlasy uměli použít a zároveň dostali nástroj k tomu, aby pak dál mohli třeba se kreativně rozvíjet a mohli ty svoje příběhy nějakým způsobem formovat a sdělovat a dávat na papír nebo do formy scénáře, do formy knížky, nebo ani to nemusí být, vůbec to nemusí mít žádnou formu, jenom prostě, aby pochopili, k čemu všemu to slouží a kde všude to můžou použít, protože ono vlastně příběhy nejsou jenom film, divadlo a zábava jako taková, ale příběhy potřebujeme úplně všude. Jsme se vlastně bavili o tom, čím chtějí děti být a vlastně kde by tam mohli v té profesi použít vyprávění příběhu a vlastně všichni zjistili, že všude, že absolutně ve všem. A vidím knihu, pojďte nám říct něco o této knize. Takže to je takový sešit pracovní, kde vlastně, se kterým se pracuje na tom workshopu, kde ty děti si vlastně dostávají nástroje nebo dostávají vědomosti a znalosti k tomu, jak se strukturuje vyprávění, jak se strukturuje příběh a jak vlastně nejlíp odvyprávět příběh. Má to formu, teda vypadá to jako filmový scénář a na konci vlastně můžou skončit s filmovým scénářem vlastního příběhu. Kdyby chtěli ho vyprávět formou filmu, tak vlastně mají tady možnost si to vyplnit podle toho, co se naučili a mají hotový scénář, který už pak můžou v podstatě vesele natáčet. Skvělý. A pojďte teda vy sama osobně říct svoje pocity po třídenním semináři.
Moje pocity po třídenním semináři jsou absolutně báječný, protože jsem, jak už jsem zmínila, viděla jsem velký rozdíl mezi tím prvním dnem a posledním dnem, kdy skutečně děti se postupně uvolňovaly a postupně ta atmosféra byla kreativnější a kreativnější. Nejdřív byli takový jako zakřiknutý, možná trošku neuměli si představit, že by mohli. Největší problém, na který jsem já narazila, a to, z toho mi vlastně bylo docela jako smutno, týká se to českých i německých dětí, je, že vlastně jakoby společnost nutí, aby nevybočovali. Aby byli průměrní, aby to hráli na jistotu, aby prostě neměli velký sny, aby měli realistický sny a pak si to ty děti sami vlastně cenzurují. Takže bylo docela smutný, že když jsem se já ptala, co by chtěli dělat, dvě holky řekly, že by chtěli být herečkami, ale že to se nestane. A říkám, proč by se to nestalo? No, protože jako mamka říkala, že ne, protože tamten říkal, že ne, a to je vlastně strašně smutný. A pak jsem pochopila, že největším cílem tady toho workshopu je ukázat těm dětem, že naopak můžou vybočovat a že naopak jim to může prostě něco přinést. A naopak, když budou vybočovat, tak třeba jako docílí to, že je lidi budou poslouchat. Ne když budou všichni stejný, ale když jako budou jiný, že v té jinakosti, takže to bylo vlastně, to se velice rychle stalo hlavním cílem a ten jsme docílili, takže já jsem absolutně spokojena. Perfektně, já vám moc děkuju za rozhovor a víc takových projektů. Já vám děkuju taky, hezký den.